Ty fráze to je jedna, za nového saba. Ok, čere, mrkneme se na nějaký hot memes a pak jdeme na Dream Daddy Ho za 2400 subs, jdeme na Dream. Tak. Doom meme, 115 upvotů. Počkat, to jsme viděli už, ne? To je nový Doom meme zase. Dva prsty, tři prsty. <laughs> Crucible. oh, ano, oh, ano, baby. O oh, ano. Tady už byl tady takovýhle meme. Lepší byl ten s tím, ty vole, jeho tam smešné vole. Vojto Xplain 49 upvotů. Když se Agrelus zasměje tvému mím a potom řekne, že je to sračka a potom řekne, že jsou dnes mím výborné. Excuse me, what the fuck? To jsem nikdy neudělal, kámo. <laughs> to jsem nikdy neudělal. Kámo, tenhle ten mím je taková sračka. A dneska jako zatím dobrý mím, ty vole, výborný jsou. Telltale, by the way. 72 upvotů. Když Telltale říká, že na rozhodnutích záleží, ale když se Vojtěch kouká navíc víc konců, tak všechny dopadnou stejně. Ne Ty vole, prostě. Tam jsou jí konce, mohl si ho zachránit. Vždycky ho zastřelil AJ do hlavy, prostě. Telltale, by the way. Záleží na tom, by the way. Proč je, v, proč je t -t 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 v mé učebnici? Side job monka S. Proč je tvář českého tyče v mé učebnici? Moc vtipný, čere. Kámo, ten, ten nevypadá vůbec jako já. Co vám jebe na hlavu? Kamo, to, to nevypadá vůbec jako já. Myslíte si, že jsem někdy v životě nosil šálu? Jako takhle, hipsterský? Kamo, já nosil šálu, já nosil šálu jenom, když fakt jako prostě potřebuju ty vole mít v teple krk a hezky prostě utaženou šálu ty vole. Vypadá, protože nemá vlasy. Ha, 4 moc vtipné, vole. Humorníci skurvení zase, že? Plot twist. 47 upvotů. OK. Pleb je z češtiny do somálštiny kotso. A ze somálštiny do češtiny je kotso platí. O oh, můj bože. O oh, Tak tohle mění úplně celý Twitch game. Tohle mění celý Twitch. Už přečeré přestaňte salovat okamžitě. Přestaňte, dá přestaňte, dávat Twitch Prime suby. Ninja má teďko nejmenší výdělky, protože má nejvíc subů a subs prostě. Jsou k hovnu, když pleč jsou ty, který platí. Oh, bože, všechno to dává smysl. Dobré no, tak somálci to mají asi jinak, ale já neznám žádného somálského streamera, takže to je ten problém. Čere to je skript, držte hubu, 54 upvotů. Kámo, by fakt normálně. Agrailova špatná rozhodnutí. Skript! <laughs> <laughs> uh, držte píču, hele, jo, čili, ok. Co tam jsou skripty, vole. Kurva, já mám docela chuť si zahrát ty vole další Walking Dead, jenže není žádný. A musel bych hrát tu Mission, jenže vy všichni říkáte, že ta Mission je špatná. Takže ji nezahraju. Ale bylo by to další, bylo by to dalších 8 hodin kontentu Walking Dead, ale prostě nemůžu, čili, bohužel, no. Bohužel protože je špatná. Co tu máme? LOL není, zkusí, dělej, zapni to, season 4 demo, kam však už jsme hráli celou první epizodu season 4, ty jste včera nebyl. My chceme mission, tak špatný to být nemůže, já nevím čere, já nevím, jako můžu dát asi hlasování, když jsme tady teďko live, jako co budeme hrát a podle toho, kdo co vyhraje, tak to budeme hrát, jenže jakmile udělám hlasování, tak jsou zase lidi nasraný, ale když neudělám hlasování, tak jsou taky nasraný čery, takže já, já, já nevím, jestli do toho chci, já nevím, jestli chci dělat hlasování, monka, jestli jsem teď v tvrdé pozici. Co se stane, když Herdym chce začít šikanovat Agraelusa? Co to kurva je, něco z jurského světa? Tak to je pěkná sračka, kurva to je taková sračka Dobré no Nepopulární názor, 47 upvotů Jdeme žrát, je stále lepší recenzent než konan. Ho ho, wow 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 wow, tady někdo Chce být sure edgy that? jenom proto aby byl edgy jo, mhm uh mhm, -huh, uh -huh, jasně to zase je jako pozor, debílku. Vtipo barmanovi, 22 uploadů. Niž Rektálus nevydal s někým, by the way, tři dny mím Sota Graila. Tři dny. Oh, bože, to... oh, bože, co to kurva je za mím do prdele? Co to je dále? Doom, 74 uploadů. Pamatujete si tohoto cápka? Tohle je on nyní. <laughs> jo, ja, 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 ja. Tohle je on nyní, boys. Teda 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 teda. Co tu máme dál? Big fucking gun 10 tisíc. Ježíš má už zase. Dva prsty, tři prsty. Big fucking gun 10 tisíc. <těk> Kamo ale já furt nemůžu prostě pochopit, jak tohle to, proč tohle to je tak super. Jak si tohle vezme Doom do inventáře? Prostě, jak si tohle to vezme, čili. Okej okay. To je to, co mě úplně, to je úplně to, co prostě já nemůžu přestat přemýšlet nad tím, jak ten deset Doom, ten Big Fucking Gun 10 000, prostě ovlivní gameplay, když bude stacionární. Prostě, jestli tam bude nový Big Fucking Gun, co budete moct mít v inventáři, nebo prostě, jak to udělá? Další zmrdus, Maymay, 36 upvotů. A je, už zase zmrdus smým. Tohle je takové věc, která může mnohokrát zvířat na mě. Proč to není audio? Jo, um. uh. jako vtipný to je, ale prostě... Je to super a všechno, ale... To audio tam prostě není, feels weird man, hoši. Big fucking gun, 10 tisíc. Gib, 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 gib. Davaj. Davaj mi to! Dej upvote a dvojtíšek uvidí pravdu. Co? Kurva čere, Tereza není moje sestřenice. Tomuhle nerozumím. Proč střílím sám sebe do hlavy? To je ten dvě nevěřní komu, ani sám sobě mím pardon. Dobře, černé, dobře, tak já udělám hlasování, vole. Takže, co teď jdeme hrát? Otazník, otázník, smajlík. Takže. Tohle. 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 Tak hlasování, boys. Takže si někdo nemůže stěžovat, protože si vyberete vy. To znamená, že si všichni budou stěžovat, protože vole prezidentský volby si taky vybírali lidi. Poslance taky vole. Teda volby vole parlamentní taky, očka. Tak, jsem kind of co Ukaž mi to tady. Ukaž mi ty results, co nám vyhrává. Dream Daddy vyhrává, boys. Dream Daddy je tu. No, tak to vypadá, že jdeme na Dream Daddy, ho. <laughs> Tohle tady mám ready. Zmrdus versus chat, 43 upvotu. Takhle to vypadá, když Zmrdus odevře, vždycky to vole, to plep, to má ten plep chat, když vypne ten sub only, tak ty krávo, tam mu to úplně odpálí obočí. Spálí mu je to na popel. Jsi na seznamu, 25 upvotu. Proč by to tak Google dělal? Tohle Google musí prostě vysvětlit. Tohle prostě Google musí vysvětlit. Ty čuráčku, pošlu do náte s memem a ty ho neotevřeš, Radko, z 50, ukáž, mím. Sure zmrdus mím, 90 upvotů. Já jsem zmrdus. Co zmrdus znamená? Znamená to, že se bojí plebs. Ne, to neznamená. Rý. Přestaň, Patriku, ty ho děsíš. Tak to není, ty vole. Tak, co vyhrálo, či ne? Vyhrál Dream Daddy, OK, tak jo, jdeme na Dream Daddy, už jsem projel všechny hot memes, OK. Už prostě, už nejsou žádný, už došli, sorry, jako. OK, dobře, I am not Batman, díky za nový Twitch Prima, Multix hraje, díky za nový Twitch Prima, Dragonere, díky za 21 měsíců, a v hnědý kakák, co to kurva? Tak tak jo, díky za novýho Twitch Prima, Novo, díky za půl roku, FTO, díky za novýho Saba, Jan Štik, díky za, tady za novýho, Venclátore, díky za tři Eradixi, děkuji za 100 bitů, děkuji moc. A možná Jakub, díky za tři Tak jo, jdeme na Dream Daddy, oh boys, jdeme na to. Dream Daddy, což je simulátor randění tačky. Za 2400 sabů jste si vysloužili tady ve tu hru. Grafická kvalita je, čere, tady je nastavení grafické kvality, dead, daddy, daddy jest. O ano, tačko, tak jdeme na to, ší. Mám to překládat, protože tebe bude v angličtině, čili mám zase dělat, vole... No můj bože. <těk>